Takže ahoj, vítám vás u mojeho nového videa, kde jsem zase ukázaná. A dneska vám chci ukázat moji novou Monster High panenku. Já jsem úplně ráda. Je to Skelita Calavera. A nebudu vám ukazovat krabičku, protože teďka se mi pro ní nechce chodit. Takže já vám ukážu teďka doplňky, co k ní byly. Stojánek má z Indonésie a to mě pořádně štve a pak vám ukážu panenku, ale musíme rychle, protože za chvíli přijde mamka z obchodu a teďka odešla, takže já jenom si vytáhnu tam to chrániče pro Claudine, počkejte. Konečně mám dvě monsterky, jsem strašně ráda. Tak, takže měla k sobě takovej kufr, tady takovou ručičku, která se dá dát nahoru i dolů. Ona to měla takhle nahoře, ale já jsem si to dala takhle dolů. Jo. Tady má takové takový kolečka, je růžový. Tady má takovou lepku a takový ty. A když se to otevře, tak se tady tak má jak kdyby kapsičky, nebo jak kdyby koženy. A tady má takové jak kdyby ukázané kapsy, ale v tom nic není, je to takhle plastový. Tak, a dá se to normálně zavírat v pohodě. Tak, potom k sobě měla takový hřebínek. Monster High je tam napsaný. Je lepší než tam ten, co mám od té nepravé, který používám na Claudine. Ale to, co mě naštvalo, bylo, že měla strašně rozsuchané vlasy, tak to bylo teda hruza. Pak sobě měla takovej deníček. Tady je taková rodina její. A tady je napsaná Skelita. Zezadu je úplná celá ona v celé kráse. Tak a vevnitř asi nic, jen tak takového není, tady jenom takhle to. A je to tady, můžu vám jenom říct, že to tady je česky a v tom je napsaný Skelita Calavera. Věk 15, rodičovské monstrum Los Skeletons. To vám jenom řeknu, aby jsme se tam takhle nezdržovali. A úplně na poslední stránce je úplně taky krásná. Chci, aby se prodávala, ale škoda, že se jí nedají zohnout nohy. No to je teda hodně velká škoda. Jen tak jako trošičku to jde, jenom ale do boku, jinak ne. Tak, to byly doplňky, teďka jdeme na Skelitu. Takže Skelita vypadá takhle. Jo. Tak. Takže Skelita má takové krásné černé vlásky. Tady to měla úplně rozsuchaný, úplně potom. Takže já ji zkusím ještě trošičku učísnout. Tak. Takhle má vlasy, má tady takové drdolky, jak kdyby, no ne drdolky, tady má prostě takový culík. Potom má tady takové oranžové vrtulky. Má pomalovaný obličej, takhle vypadá úplně tajemně. Pomalovaný obličej, pak tady má takovej, já jeho sundám. Já jsem viděla, že z epizody je takovej diamantový náhrdelník. Z jedné epizody se Skelitou, kde její teta dávala, nebo babička, nebo kdo to je. Ona ju tady má na tom deníčku, že jí to dává. Takže ho má takhle. Na ruce má takovej náramek, tady, takový hnědej. Jo. Potom má tady takovej pásek, který se dá taky sundávat. Takové tričko, tady má to kolem, tady krku, tady. Jo. Pak tady má vlastně takhle sukňu, která se dá sundat, je taková barevná hodně. Je strašně krásná.
se mi líbí a dá se normálně sundat. Já vám to nějak ukážu s těma jejíma vlasama. Tak asi neukážu, ale potom vám ji ukážu bez všeho, bez oblečení. Vypadá teda dost dobře, no. To koukám teda. Tak, už na ní asi nic neuvidíte, jenom tady nohy takhle, jakože má takové skeletonské, škoda, že se jí nedají ohýbat. Tak jako trošičku to jde, jenom ale trošičku, takže sedět by musela, no normálně, asi. A pak má takové boty. Takové zelené, jako nějaký lis, nebo co to vypadá. A tady má takový zase dřevěný. Je to strašně pěkný. Je moc pěkná. Stojánek byl teda z Indonésie, protože se hned takhle rozpadne. Ale jo, dobře stojí, protože to musíte hodně zatlačit. Takže mně se moc líbí. A je moc prostě pěkná, moc se mi líbí. Tady má i uměle takové tělo, jo, aby to nevypadalo, jak kdyby byla taková divná. Takže už mám 2 monsterky. Jsou to hlavně BFF, takže to je na tom nejlepší. Skelita se mi moc vždycky líbila a teďka už jsem ji dostala, takže je to nejlepší. Jsem moc ráda. Já ji zkusím sundat botu. Nevím, jestli to teda půjde, ale zkusím ji sundat botu. A půjde to těžce a hodně. Má takové divné nohy, takže takhle. Konečně mám aspoň nějaký boty. A nasadit to nejde skoro vůbec, ale ukážu vám aspoň takhle nohu. Jo. Mně se moc líbí, nevadí mi, že je skeleton, jakože kostlivec, to znáte. Je to strašně dobrá věc. Moc se mi líbí. Krabice se mi líbí ještě víc, no to kecám. Skelita je hezčí. Takže kámoška vždycky, když já dostanu nějakou manu, tak ona je úplně z toho, je jakože víc ráda než já. Ale já jsem z toho nejradši, protože zase je moje. A pořád si myslí, jak na ně bude šát a takový. Ať zapomene na to. Promiňte. Tak. Tady má takové umělé tělo, jak můžete zde vidět. Asi to neuvidíte. Jo. A ještě nějakou novou věc vám chci ukázat. A to je... Mám čtečku na foťák, to je, že si jakože něco jako USBčko, je to strašně dobrá věc. Budu vám natáčet samé videa, budu i fotky na naše stránky, na facebookové, takže jsem strašně ráda. Konečně aspoň budu moc fotit dobré fotky, třeba do konkurzu a tak. Já si do tady tohohle dávám, třeba jsem vytvořila dortík, takže ho tam můžu takhle dát, ale ne, to je z Motifimo a skelitě opadávají vlasy, moc super, no. Moc super. Já ji tam dávám Klaudíniny chrániče, protože když si udělám kraviny nebo tak padají. Pardon. Takže moc se mi líbí. Je taková křehončejší než Klaudín. Takový... Je to moc velký rozdíl. No, je trošičku větší Klaudín, ale nevadí. Skelita je moje nejoblíbenější monsterka. Takže vůbec to nevadí, že jo. Tak.
ale budu si je snažit úplně opatrovat. Nejsem taková, že bych si s nima tak nějak hrála, ale prostě dělám to, no. No, jakože ani si s nima moc nehraju, ale nejlepší jakože bude, když já s nima nebudu moc dělat kraviny. A moc je to štve, že ona tady má ty bodlenky, takový. To je trošku divný. Ale je prostě pěkná, moc se mi líbí. Dají se jí až sundat nohy. Už to jde ven. Jo. A na to mi spadla Klaudín. Takže, Klaudínko, já ti dám na bok. Takže, noha je v čudu, jak můžete vidět. Jo, čudu noha, já mám nohu. A takhle vypadá bez nohy. Já nemám, ona nemá nohu, chudáku, já ti to vrátím. Takže jsem s ní moc ráda a teďka mi nejde vrátit ta noha, super. Takže hodně super, takže chvíli čekejte. Dobrý, už je zpátky. Operace to proběhla úspěšně. Tak, moc se mi líbí, že ona má náhrdelník, protože já mám ráda takový ty doplňky k ní a takové věci, znáte to, ne? To úplně každý. Pásek si teďka zkouším sundat, ale radši ne, jinak by zase nešel nasadit. No dobře, takže tohle byla moje nová skrytá Calaveras, ale když chvilku počkáte, tak já vám teda ukážu tu krabici. A skryta právě zhodila Klaudín, takže čekejte. Nejde mi zavřít, takže tady takovým to. Pardon, teďka tady něco provádíme. Zavři se, prosím, zavři se. Dobře, ano. Yes, takže zavřela jsem ji. Skrytá Calaveras, jo. Tady má takové pozadí, budu ho často vytahovat, abych ho mohla fotit. Tady má taky takhle Skrytá Calaveras, pardon. A takže tady Skrytá Calaveras, Claudine Wolf, Rochelle Goyle, Gina Fire a Frankenstein. Měli tam všechny kromě Gina Fire, jo, úplně všechny, fakt já fakt nekecám, úplně všechny kromě Giny. Gina se mi moc nelíbí, je taková trošku divná, ale ujde, když je namalovaná, jenom ujde. Takže, když je kreslená, no. Takže to je takové dobrý, no. Moc se mi líbí. Skrytka moje. Takže to by bylo asi všechno a ahoj.